Tohle nechci zažít. Tohle nechci slyšet, tohle nechci vidět. Že tohle je prostě šílené. Because we are your friends. You will never be alone again. So come on. So come on. So come on. Takže tohle je happy job, pičo! Grupáč! Ahoj, takže ležíme v posteli. Ale to Mika! Ahoj, Vári! Až se na to podíváš, to čistá. Ne, že si to budeš podívej. To není Denka, nějaké porno, jo, ale... A teď to ukáže, že má piercing! Para tu zanu. Tady je. Mám moc velké prsa. Nech toč moje prsa, vole. Nech to, už zase. To je velké prsa. A Michal má taky velké prsa. Kristina má taky velké prsa. Ona má trochu zapleklé plíky, to je trochu problém. Ne, nedělej. A to nás nehrává, takže znovu? Teď znovu, počkat. Říká, že ho mrdká, že hej, počkej, pověhnám od pém. Ruka se mi dostala pasek, prostě nemůžu jinak než někoho mrzkat. Mrzkej celý svět, jak se ti zlíbí. Kdo přišel? Deniska, co? Jo, kdo přišel? Přišel za co? Kdo přišel? Patře, co, jaké, my nezáme tady. Kdo chce napraskat, Michal? Já ne. Hipster, bitch. Hipster another. Another hipster. To už bude. To je to dobrá čepka. Video se dívá na video. Jdi, jeden, dva, tři lidi a úplně zbraněk. Pozdě. Ne. Ej, kamo. Tady je. Hej, dívej, tady. Mobilem. Je to šílené. Jsme tady s krtečkem. Tečku, co nám povíš? Aha. Teď krteček nám říká, že jsou tady všichni opilí. Dělá to velice se.
je tady přitom bordel, že? Tak co nám ještě povíš? Necháme kytličko tady. Dáme, položíme ho sem. Přikryjeme. Přikryjeme ho. Ať se mu hezky spí. Dobrý den. Je to na party v Havířově, hele. Máš pěknou čepici, hele. Pěknou čepici přijez z koncertu Praga Union. Je to Borec, a tady je Borec. To je nuda. Jo, chodíš? Jo, jim. Jak jsi nechal? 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 Jo, keramika je největší. Tak jde. Kdo to je? Natočíme ho GoPro. Zdravím, ještě do patra nahoru. Tam to Antony je. Takže jednu patro dolů. Jsi až prdel, kámo. Že jo. Včera se mi Zdeňku hezky popřál. Popřál nejlepší, nejštěstí, zdraví. Ať máš pořád hezké, dlouhé, červené vlasy. A já na to řekla, děkuji Zdeňku. Jsi moc hrabrý rytíř a ty se odvětil. Nyní za čtyřko dynastie červených, krásných, dlouhých vlasů. A řekl, chleba s máslem bez rohlíku, chleba s máslem s marmeládou bez rohlíku, s marmeládou, chleba s máslem bez marmelády s rohlíkem, pan Nutella. A mě jmenuje Pavel Štikář, jsem místní gej a loguju za prava gejů, gejové do toho! Řekním to do očí, Pavel asi není gej. Není gej, jeho miluju. Alpa, pije juice jako víno, teda víno jako juice, vodku jako juice. A mé jméno je Pavel Štika a zapalím si tato. Jak se vám líbí tato, tento byt, nebo byt je bílý. Tady je Pavel Štika, teda tady je Pavel Štika. Já jsem tady žigramavý, to trošku malomocný, trošku zasekány. Tak pič, pičo. Andrea Via, jedu a Vietnam. Už špagety. Špagety, jo, špagety. Vaření s Andy. Hej, tvůj teďka taky zbírá srdcovní známky. Hej, to máš docela nevděčnou práci, že? Že je v rohu, že je v rohu. Že je tam v rohu. Já mám GoPro. On je dostala GoPro. Kdo to nabíral, Danek? Kde je Danek? Jdeme dál. Terka, da. Tady ostatní společenstvo. Tady Dan. Zdeněk. Andy. My s Pavlem. Jsi to zašrobovala, Chris. Pěkně. Chris, to bude zase pěkně video z toho. Oh. Říct nějaký deal tam. Že to je Pavel Štika. Pavel Štika. Třetí ročník, prosím. Ano. Tady je Dan, SOS Ostrava, tady je Landia. A Michal! Zdeněk, SOS je Ostrava. No. Oh, ej, a Nataši to bez mě? Ne. Ej, on mě lejtá do piči! Dane, tě bys mi pomoct! Ej, prosím, help! Já myslím, že to chcete oba. Zemřeš. Je to past. Inside and outside, Chris Londýnová je tu zase jede. Jede do práce, bez koleje jede. Tohle je žlut, který zakrývá díry. A vypadá to fakt velmi nenapadně. Je to díra do žlucového světa. Seznam to, řekni to. Tady obraz a tady žlut. Ne, naopak. Tady žlut a tady obraz. Co to do piče, já tohle. Čau. Ej, a, ne. A tady je špion. Šimon. Jdeme na aktivity. Hej. Šimone, kamarena, neprosím.
Terka za sporákem. Hej, jde to tam piče dá, aby se to nerozbilo, vole, kapiš? Hej, tady to za kredem, aby se to nerozbilo a ona co udělá, ona se opře za kredem, vole, prostě. Počkej, hej, co dva na to, hej. Ahoj, šumka. Děkuju, já se vítám ten plátek, jo. Já myslím, že jsi kurva. Ne, the end, please. The end, in the three, dva, jedna. Yeah. All right, go. Wow.